Sešli jsme se ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Hospodin je světlo mé a moje spása, koho bych se bál. Hospodin je záštita mého života, z koho bych měl strach. Když se na mě vrhli zlovolníci, aby pozdřeli mé tělo, protivníci, moji nepřátelé, sami klopítli a padli. Kdyby se proti mně položilo vojsko, mé srdce nepocítí bázeň. Kdyby proti mně i bitva vzplála, přece budu doufat. O jedno jsem prosil Hospodina a jen o to budu usilovat. Abych v domě Hospodinově směl bydlet po všechny dny, co živ budu. Abych patřil na Hospodinovu vlídnost a zpytoval jeho vůli v chrámu. On mě ve zlý den schová ve svém stánku. Ukryje mě v skříši svého stanu. Na skálu mě zvedne. Již teď zvedám hlavu nad své nepřátele kolem. V jeho stanu budu obětovat své oběti za hlaholu polnic. Budu zpívat, prospěvovat žalmy Hospodinu. Hospodine, slyš můj hlas, když volám, smiluj se nade mnou, odpověs mi. Mé srdce si opakuje tvoji výzvu. Hledejte mou tvář. Hospodine, tvou tvář hledám. Mí přátelé, bohoslužby jsme zahájili žalmem 27. Vítám vás, bratři a sestry, milí hosté, milí sledující v onlineu. Na dnešních bohoslužbách o první neděli po Velikonocích. A zdravím vás přáním pokoje a radosti od našeho Boha a našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Nyní se prosím posaďme a zaspívejme píseň číslo 558.
Nyní se společně pomodlíme modlitbu z evangelického zpěvníku 720. Kriste, neustále hledáš každého, kdo po tobě touží a domnívá se, že je ti vzdálen. Připrav nás, prosíme, abychom v každý čas dokázali položit svého ducha do tvých rukou. Protože ty jsi nás už nalezl, zatímco my tě ještě hledáme. Ať je naše modlitba sebeubožejší, vyslýcháš nás daleko víc, než můžeme tušit a uvěřit. Amen. Naše dnešní biblické čtení je zapsáno v knize Daniel v 10. kapitole 1. až 14. verš. V třetím roce vlády Kýra, krále Perského, bylo Danielovi, který byl pojmenován Belšazar, zjeveno slovo, a to slovo je pravdivé. Týká se velké strasti. Pochopil to slovo, pochopení mu bylo dáno ve vidění. V těch dnech jsem já, Daniel, truchlil po celé 3 týdny. Chutný chléb jsem nejedl, maso a víno jsem nevzal do úst. Ani jsem se nepotíral mastí až do uplynutí celých 3 týdnů. 24. dne 1. měsíce jsem byl na břehu veliké řeky zvané Chidekel. Pozvedl jsem oči a spatřil jsem, hle, jakýsi muž oblečený ve lněném oděvu. Na bedrech měl pás z třpitivého zlata z úfazu. Tělo měl jako chryzolit, tvář jako blesk, oči jako hořící pochodně, paže a nohy jako lesknoucí se bronz a zvuk jeho slov byl jako hrozný hluk. Já, Daniel, jsem to vidění viděl sám. Muži, kteří byli se mnou, žádné vidění neviděli, ale padlo na ně veliké zděšení a uprchli do úkrytu. Zůstal jsem sám a viděl jsem to veliké vidění, ale nezůstala ve mně síla. Velebnost mé tváře se změnila a byla zcela porušena. Nezachoval jsem si sílu. Slyšel jsem zvuk jeho slov a jak jsem zvuk jeho slov uslyšel, přišly na mě mrákoty a padl jsem na tvář, totiž tváří na zem. A hle, dotkla se mě ruka a zatřásla mnou, takže jsem se pozvedl na kolena a dlaně rukou. Muž mi řekl, Danieli, muži vzácný, pochop slova, která k tobě budu mluvit. Stůj na svém místě, jsem poslán k tobě. Když se mnou mluvil to slovo, stál jsem a chvěl jsem se. Řekl mi, neboj se, Danieli, neboť od 1. dne, kdy ses rozhodl porozumět a pokořit se před svým Bohem, byla tvá slova vyslyšena a já jsem proto přišel. Avšak ochránce Perského království stál proti mně po 21 dní, dokud mi nepřišel na pomoc Mikael, jeden z předních ochránců, zůstal jsem u perských králů. Přišel jsem, abych tě poučil o tom, co potká tvůj lid v posledních dnech, neboť vidění se týká těchto dnů. Nyní se prosím posaďme a poprosím kapelu o 2 písně.
Nyní děti odchází do nedělní školy a nedělní školky za Kamilem a za Milanem. Oba se usmívají, takže asi je na co se těšit. My prosím zůstaňme sedět. Text, který nám poslouží jako základ dnešního kázání, je zapsán v knize Zjevení v první kapitole, první až 20. verš. Zjevení, které Bůh dal Ježíši Kristu, aby ukázal svým služebníkům, co se má brzo stát. Naznačil to prostřednictvím anděla svému služebníku Janovi. Ten dosvědčil Boží slovo a svědectví Ježíše Krista vše, co viděl. Blaze tomu, kdo předčítá slova tohoto proroctví a blaze těm, kdo slyší a zachovávají, co je tu napsáno, neboť čas je blízko. Jan, sedmi církvím v Ázii. Milost vám a pokoj od toho, který jest a který byl a který přichází. I od sedmi duchů před jeho trůnem, a od Ježíše Krista, věrného svědka, prvorozeného z mrtvých a vládce králů země. Jemu, jenž nás miluje a svou krví nás zprostil hříchů a učinil nás královstvím kněžstvem Boha, svého Otce. Jemu sláva i moc na věky. Amen. Hle, přichází v oblacích, uzří ho každé oko, i ti, kdo ho probodli, a budou kvůli němu naříkat všechna pokolení země. Tak jest. Amen. Já jsem alfa i omega, pravý Pán Bůh, ten, který jest a který byl a který přichází, všemohoucí. Já, Jan, váš bratr, který má s vámi účast na Ježíšově soužení i králování a vytrvalosti,
Dostal jsem se pro slovo Boží a svědectví Ježíšovo na ostrov jménem Patmos. Ocitl jsem se ve vytržení ducha v den Páně a uslyšel jsem za sebou mocný hlas jako zvuk polnice. Co vidíš, napiš do knihy a pošli 7 církvím. Do Efezu, do Smyrny, do Pergama, do Tyatyr, do Sard, do Filadelfie a do Laodikeje. Obrátil jsem se, abych viděl, kdo se mnou mluví. A když jsem se obrátil, spatřil jsem 7 zlatých svícnů, uprostřed těch svícnů někdo jako syn člověka, oděný řízou až na zem a na prsou zlatý pás. Jeho hlava a vlasy bělostné jako sněhobílá vlna, jeho oči jako plamen ohně. Jeho nohy podobné kovu přetavenému ve výhni a jeho hlas jako hukot příboje. V pravici držel 7 hvězd a z jeho úst vycházel ostrý dvousečný meč. Jeho vzhled, jako když slunce září v plné své síle. Když jsem ho spatřil, padl jsem k jeho nohám jako mrtvý. Ale on vložil na mne svou pravici a řekl, neboj se. Já jsem první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věku. Mám klíče od smrti i hrobu. Napiš tedy, co jsi viděl, to, co jest, i to, co se má stát potom. Tajemství těch 7 hvězd, které jsi viděl v mé pravici, i těch 7 zlatých svícnů, 7 hvězd jsou andělé 7 církví a 7 svícnů je 7 církví. Od ledna do Velikonoc jsme probírali v kázáních různá místa v evangeliích. Nyní ve velikonočním období až do Letnic se budeme věnovat několika místům z knihy Zjevení Janovo. Proč ve velikonočním období zrovna Zjevení Janovo, které se obvykle pojí spíše s adventem, kde si připomínáme očekávání Ježíšova druhého příchodu. Nebojte se, nemám žádné zvláštní zprávy o konci světa, takže se nejedná o žádnou přípravku. Má to 4 důvody. Za prvé, dlouho jsme na Zjevení nekázali, takže je dobré, když si tuto knihu připomeneme a rozebereme, protože na výklad je jedna z těch složitějších knih z Bible. Za druhé, žijeme v době, kdy kniha Zjevení mluví. Byla totiž psána do děsuplné situace, kdy byli křesťané pronásledováni kvůli své víře a ptali se Boha, jaký to má vůbec smysl. Ne, že bychom byli pronásledováni, to ne, ale také žijeme v těžkých časech, po covidu, přírodních katastrofách, ve válkách. A míváme na Boha podobné otázky. Za třetí, Jan toto své vidění měl s velkou pravděpodobností na velikonoční neděli. Sám v tom textu, který jsme četli, říká, že vidění obdržel na den Páně, čímž je zde zřejmě myšlena velikonoční neděle. Zjevení by tedy mělo být spíše velikonočním než adventním čtením. A za čtvrté, kniha je psána do situace křesťanů, kteří žili už desítky let po Ježíšově vzkříšení, kdy sice očekávali druhý příchod Krista, ale už nečekali, že se toho dožijí. Takže žijeme v podobné době, v jaké kniha Zjevení vznikla. O Velikonocích, ve velmi těžké a zlé době a stále očekáváme Ježíšův příchod, ale nečekáme, že bychom se ho dožili. Tedy já aspoň ne, nevím, jak vy. Jak jsem už řekl, Zjevení Janovo je jedna z těch obtížnějších biblických knih na výklad. Jedná se totiž o apokalyptiku, což je v Bibli ojedinělý a specifický žánr, o kterém platí řada mýtů. Často si lidé myslí, že celkem jasně předpovídá budoucnost. Jakým způsobem a v jakém sledu skončí svět. Což
Tu a tam někteří zneužívají k přesné identifikaci dané historické události s tou, která se popisuje v Apokalypse. Pravdou ale je, že tato kniha je jeden dlouhý sen. Janův sen. Když si vzpomenete na nějaký svůj sen, dával vám smysl? Myslím po probuzení teda. Mimochodem, je tu někdo, komu se sny moc nezdají, nebo si je vůbec nepamatuje? Já si je většinou nepamatuji, ale z těch, co si vybavuji, tak se v nich mění nelogicky prostředí. Čas ani fyzikální zákony v nich nehrají roli. Často ti lidé, o kterých se mi zdá, vypadají jinak než ve skutečnosti, ale přesto vím, že to jsou oni. Tak to bylo v jednom mém farářském snu. Alespoň jeden měl každý farář. V něm jsem stál tady. Měl jsem talár, nebyl jsem bez něj, nebojte. I když tady za stolem páně by to bylo asi jedno. Nemohl jsem nalézt biblický text, který jsem chtěl přečíst. A teď spoza mě přicházeli postupně Sylvie, Vilém, Roman, Blanka. A pokaždé mi to místo nalistovali. Já přistoupil k Biblii a zas tam byl jiný text. Takže se tu postupně vystřídali všichni. Zajímavé je, že jsem věděl, že to je Sylvie, Vilém, Roman a Blanka, ale nevypadali tak. Vizuálně úplně jiný lidi. A dokonce, když jsem se několikrát podíval na vás, tak tu seděl pokaždé někdo jiný. Biblický text jsem nenašel a celou dobu jsem se trápil tím, co budu vlastně kázat. No, probudil jsem se spocený, co vám budu povídat. Samozřejmě sen byl zpracováním obavy, kterou sdílí všichni faráři, o čem zase v neděli mám kázat, aby to zaujalo. No a kniha Zjevení funguje podobně jako tyto sny. Objevuje se tam beránek, který je ale Kristus, občas vypadá jako lev a občas má 7 rohů a 1000 očí. A pokaždé ta vidina, sen, odhaluje boží pohled na nějakou skutečnost, většinou neblahou, která se dělá křesťanům prvního století. Často se jednalo o katastrofy, nemoci, hlad nebo pronásledování. Nebo se zde objevuje boží názor na diktátory tehdejší doby nebo na zlo obecně. Co si o tom všem myslí Bůh a jak s tím vším naloží? My jsme četli úvod Zjevení Janova, ve kterém Jan píše, že se jedná o proroctví, neboli vidiny, které odhalují, co si myslí Bůh o tom, co se děje v našem světě. Toto proroctví je od Boha, které předal svému synu Ježíši Kristu, ten ho předal andělovi a anděl Janovi a Jan ten sen, to proroctví má zapsat, aby ho předal všem věřícím. Janovi bylo dáno pohlédnout za nebeskou oponu, za kterou spatřil, jak se dění na zemi odráží na nebi a obráceně. Zjevení Janovo je zároveň dopisem, který Jan píše 7 církvím v Malé Asii, v dnešním Turecku. Čísla mají v této knize svůj význam a 7 je například číslem plnosti. Když Jan píše 7 církvím, píše své proroctví celé církvi. Což ovšem neznamená, že ty sbory neexistovaly. Naopak, Jan je dobře znal a znal jejich problémy, které jsou popsány dál, ať už to bylo pronásledování, nedostatek víry, špatná morálka a tak dále. Velmi zajímavá je v našem textu jedna informace o Bohu. Jednak, že je všemohoucí, což je poněkud nešťastný překlad, pantokrator totiž znamená spíše vševládný. Když se řekne všemohoucí, tak to v lidech evokuje, že může všechno, třeba upéct tak velkou pizzu, že ji sám nesní, ale Bůh je vševládný, vládne všemu ve vesmíru. Ale hlavně je alfa i omega,
první a poslední. Je prvním i posledním písmenem řecké abecedy. Při stvoření vesmíru měl první slovo a stvořil dobrý vesmír a bude mít vzhledem k vesmíru i poslední slovo. Což ovšem neznamená, což ovšem znamená, že Bůh není každým písmenkem mezi alfou a omegou. Bůh je alfa, stvořil vesmír, ale ten už funguje sám. Stvořil nás, ale neovládá nás. Není diktátor. Máme svou vůli a svou zodpovědnost. Proto se může, jak ve vesmíru, tak v našem životě, dít i zlo. Ale to neznamená, že se děje z boží vůle. Často se děje z lidské vůle. A třeba i z vůle různých diktátorů. Každopádně se můžeme spolehnout na to, že to nebudou oni, kdo bude mít poslední slovo. Ani my nebudeme mít poslední slovo. To bude mít Bůh. Ústřední vizí našeho textu je popis syna člověka, neboli Ježíše, který má oděv až na zem, ale zároveň Jan vidí jeho nohy, které jsou ze zvláštní slitiny kovů, přes prsa má zlatý pás a bělostné vlasy, což jsou všechno symboly čistoty a veliké moci. Ovšem to, co je důležité, je ten meč, který mu vychází z úst. Jedná se o dlouhý dvousečný meč, kterým se vykonával soud. Což znamená, že ten vzkříšený, čistý, spravedlivý a milosrdný Ježíš soudí svět už teď a pojmenovává věci pravými jmény. To, co je k pochválení, pochválí a to, co je k odsouzení, tedy každé zlo, ostře odsoudí. Navíc o sobě Ježíš říká, že má klíče od smrti i hrobu. Ten, kdo má klíče, může odemknout, ale může i zamknout. Ježíš může odemknout hrob a vytáhnout z něj všechno, co tam nepatří. Lásku, radost, dobro, život, náš život. Ježíš má moc odemknout náš hrob, otevřít a vytáhnout nás z něj do věčného života. I pro nás platí naděje zmrtvých stání. A stejně tak v tom hrobě může Ježíš zamknout všechno, co tam patří. Smrt samotnou, nenávist, hněv, bolest, válku, nemoci, úzkosti a neštěstí. Ježíš v Janově vizi stojí uprostřed sedmi svícnů. Každý svícen reprezentuje jednu církev. Jinými slovy, Ježíš je ve středu celé církve. Neopustil ji. I když se zdá bezvýznamná, chybující, slabá, zvláště v české společnosti, tak nebojte, Ježíš je uprostřed nás a ví o nás. Každý sbor má totiž v nebi svíčku. I ten náš, libeňský. A dokonce má každý sbor v nebi svého anděla, kterého Ježíš drží ve své dlani, jako drží těch sedm hvězd. To znamená, že každý sbor, včetně toho našeho, má kosmický význam. Vždyť jsme to my, kdo na Palmovce zvěstuje lidem, že stvořitel vesmíru je tu pro ně, mohou se na něj kdykoliv obrátit a spolehnout se, že je má rád, odpustí jim a povede k věčnému životu. Libeň má v nebi svou svíčku a anděla. Zkrátka, v nebi o nás vědí. Amen. Nyní zaspívejme píseň číslo 545.
Milé bratři, milí sestry, milé sestry, milí bratři, to nebylo schválně. Vyslechněte prosím zborová oznámení. Dnešní bohoslužby připravil a vede farář Jakub Helebrant. U dveří nás biletinky vítala Melku Kalková. Na varhany hraje Martin Hudec. Z Bible čte Kristýna Skovajsová. Hudebně dnešní bohoslužby doprovodil zbor Libéně a skupina KMČ. Online přenos zajišťuje Majda Mazurová. Texty písní na plátno promítá Honza Kuboň. Nedělní školu vede Milan Balahura a nedělní školku Kamil Skuhra. Všem jmenovaným velmi děkujeme. Sbírka minulou neděli vynesla 4 970 korun a byla určena na hlavní dar lásky Jeronýmovy jednoty. Všem dárcům děkujeme. Dnešní sbírka je pro potřeby sboru. Program na příští týden sledujte ve svých biletincích a v kalendáři akcí na sborovém webu. Chtěla bych upozornit na sborovou vycházku se Zdeňkem Laušmanem, která bude za 2 týdny, v neděli 21.4. U východu jsou už takové ty dopísky Zdeňkovi. A z dlouhodobějších tlumočím pozvánku na jarní víkendovku s dětmi i bez dětí, která proběhne v květnu 17. až 19. v Chotěboři. Bližší informace se dozvíte na webu sboru, na dveřích u vstupu do kaple anebo u Jakuba Kadeřávka. A příští neděli budou v 9.30 pravidelné bohoslužby, které povede Roman Mazur. Krátká zpráva ze staršovstva, které proběhlo ve středu, o čem jsme jednali. Vedli jsme diskuzi o pravidlech a možnostech účasti dětí u večeře Páně. Tato debata probíhá pravidelně čas od času, nebyla ani první a jistě nebyla ani poslední. A jde nám o to, aby účast dětí u večeře Páně byla pro všechny příjemná, vstřícná a pokud možno jednotná a zároveň i odpovědná k této svátosti. Dál jsme hovořili o koordinátorovi dobrovolníků, přemýšleli jsme o tom, kdo by to mohl být, už byli někteří lidé osloveni, vychází to vlastně z rozvojového plánu sboru, který byl na podzim vytvořen a staršovstvo rozhodlo, že financování tohoto dobrovolníka nebo koordinátora dobrovolníků bude z grantu DARP, což je grant diakonické a rozvojové projekty, o který požádáme. Dál bych chtěla upozornit, že na webu našeho sboru jsou nově přidána kázání, která proběhla k naší kapli a jsou jak vpsané, tak v audio podobě, tak kdo budete mít chuť a některá jste neslyšeli, anebo si je chcete zopakovat, tak můžete si je na webu pustit. A tyto krátké zprávy ze staršovstva brzy doplní podrobnější zprávy ze staršovstva, takový výtah z toho, co se na staršovstvu odehrává v písemné podobě a na ten budeme dostávat link ve zprávách Svary. Tak to se chystá. Tak tolik jednání staršovstva. Včera proběhla brigáda na farním dvorku a dětském hřišti. K tomu bude několik obrázků. Na prvním obrázku, už máme obrázek, vidíme cirka 25 brigádníků, vidíte tam, že bylo široké složení ženy, muži, děti, psy a proběhlo velké množství práce. Na dalším obrázku uvidíte 25. brigádníka, který vymalovává výklenek naší kaple, což byla vlastně velmi rychlá návaznost na jednání staršovstva, kde si Zdeněk Laušman postesknul, že tady ty díry od toho vytváření rozvojového plánu staršovstva nejsou pěkné a bylo rozhodnuto, že se vymaluje výklenek opět bíle. Uklidili jsme, můžeme další obrázky, uklidili jsme dvorek farní, dětské hřiště, došlo i k takové zvláštní proceduře vertikutace trávy, což je blahodárná revitalizační procedura, která slibuje úžasné výsledky. Na tyto výsledky se můžeme po ukončení bohoslužeb podívat, protože Jiřínka nám otevře dveře na farní dvorek, možná se ta tráva už nějak jinak chová. A na konci proběhla svačina. Krásná, děkujeme za připravení. Dnešní posezení u kávy a čaje připravila Helenka Křehnáčová a Pelikánovi. Velmi jim děkujeme a všichni jsme na toto posezení zváni. A narozeniny dnes a v příštím týdnu slaví Jan Mušálek 4 roky, Štěpán Heidrich 8 roků a Alena Bartošíková. To jsou všechna oznámení.
jsem si vzpomněl ještě na jedno drobné oznámení, a sice, že 23. dubna, což je úterý od 18.30, tady proběhne protestantský růženec, což je taková modlitba s modlitevní pomůckou. Kdyby vás to zajímalo, srdečně vás na to zvu. Kdo byste váhali, protože nevlastníte růženec, tak je tady k zapůjčení nebo dokonce k zakoupení. Takže jste srdečně zváni. Já jsem si uvědomil ještě jednu věc, kterou byste měli vědět. Zítra, pozítří, nejpozději ve středu přijdou další zprávy z fary a bude tam už pozvánka a přihlašovací formulář na rodinnou rekreaci do Bělče. Takže pokud s námi chcete jet, tak pak příliš neváhejte a hlaste se rychle. A nyní vás zvu k přímluvným modlitbám. Ke slovům k tobě voláme, smíme přidat slovy, prosíme tě, vyslyš nás. Pane náš, nepřestáváme tě prosit o tvé působení, aby skončila válka na Ukrajině a v Gaze. Prosíme, pomoz obětem války. K tobě voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za lidi bez domova, za děti bez rodičů, za opuštěné seniory, za každého, kdo se cítí osaměle. Prosíme za ty, kteří nejsou slyšet nebo vidět. Prosíme, dej jim milovanou náruč, dej jim někoho, kdo vyslyší. K tobě voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme, Pane, veď náš sbor, aby ve svém úkolu mluvit o tobě a žít s tebou neustával, nepřestal. Dávej nám moudrost, sílu a otevřené srdce pro tvou lásku. K tobě voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme také za bratry a sestry, kteří tu dnes s námi nejsou. Prosíme, opatruj je. Prosíme o požehnání nám i našim milovaným. K tobě voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Všechny naše prosby nyní, Pane, vkládáme do společné modlitby. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvoje království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Vyslechněme také slova poslání do dalších dnů. Slova poslání jsou zapsána v prvním listu Janově, v první kapitole. Co bylo od počátku, co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli, na co jsme hleděli, a čeho se naše ruce dotýkaly, to zvěstujeme. Slovo života. Ten život byl zjeven, my jsme jej viděli. Svědčíme o něm a zvěstujeme vám život věčný, který byl u Otce a nám byl zjeven. Co jsme viděli a slyšeli, zvěstujeme i vám, abyste se spolu s námi podíleli na společenství, které máme s Otcem a s jeho synem Ježíšem Kristem. To píšeme, aby naše radost byla úplná. A toto je zvěst, kterou jsme od něho slyšeli a vám ji oznamujeme, že Bůh je světlo a není v něm nejmenší tmy. A nyní přijměme požehnání. Ať ve vás přebývá slovo Kristovo v celém svém bohatství.
Amen. Nyní zaspívejme píseň číslo 416.